Takže pane arcibiskupe, prosím vás, vzpomenete si na první setkání s papežem Janem? Moje první setkání s papežem bylo ještě předtím v Římě, když jsem se v 89. dostal do Říma. A to jsem ještě nebyl biskupem. Ale jako biskup jsem se poprvé s papežem setkal v Praze, kde byla první zastávka při jeho pouti do naší vlasti. Samozřejmě druhý den to byl Velehrad, který byl vrcholem celé jeho pouti a pak pokračoval ještě do Bratislavy. Já byl tehdy nejmladší biskup, takže jsem tak trošku stál v koutě mezi těmi biskupy. Bylo tam mnoho zasloužilejších, ale zůstalo mě to v srdci hluboko jako setkání, na které se nezapomíná. Doví, jak on se cítil u nás, doví, jaké měl on pocity, měl také určitě příjemné, nebo vrkel něco na závěr, jako odjížděl z České republiky, jak se mu tady mezi náma lubil. Je to taková otázka, Já vám neřeknu, s jakými dojmy odjížděl z první návštěvy, protože to si nepamatuju, ale když byl na druhé návštěvě u nás, když navštívil Olomouc, pak je potřebné samozřejmě připomenout setkání s mládeží na Svatém Kopečku, které bylo opravdu nezapomenutelným setkáním, které on sám připomínal mnohokrát a na mnoha místech. Sám jsem to slyšel od něho dvakrát v Římě, jednou v Nitře na Slovensku a označil toto setkání za jedno z nejkrásnějších setkání, které v životě měl. Mládež mu byla tehdy hodně blízko, protože tam bylo málo místa. Ale snad právě pro tu blízkost se podařilo vytvořit takovou domácí atmosféru, kdy papež, řekněme se, jaksi odvázal v té diskuzi a velmi živě diskutoval s mládeží, přestože to byla taková česko-polština, ne vždycky všechno mu mladí rozuměli, tak občas se s humorem taky obrátil za nás kolem, ať to přeložíme, takže nás zkoušel jako tlumočníky, ale vytvořil takovou atmosféru domácího přijetí, na které myslím především ti mladí i po tolika letech stále s nadšením vzpomínají. Děkuju vám moc, děkuju. Tak.